O Češích se v duchu romantického vlastenectví s oblibou mluvívalo jako o národě holubičím, který se zabýval obděláváním půdy a bojoval jen, když ho k tomu výbojní sousedé donutili. Oholní národy zase naopak zachovali paměť na české nájezdníky, mimořádně divoké a kruté, před kterými se cizina třásla. Oba pohledy jsou falešné a v obou je současně kus pravdy. Češi dovedli dobře hájit svou zemi, několikrát porazili mnohem silnější armády. Jejich válečné umění vyvrcholilo za husitství, kdy odrazili pět křížových výprav celého západního křesťanstva. Ale to všechno byly boje obrané. V Čechách platil od nepaměti zákon, že panovník smí povolat poddané do války pouze uvnitř hranic země, to jest při obraně. Útok přes hranice do ciziny se nepředpokládal. Tento zákon platil nejen v teorii, ale i v praxi a zemský sněm ho dokázal králi připomenout. Stalo se to Vladislavu I., když chtěl vytáhnout s císařem Barbarosou do Itálie a volal Čechy do pole. Přes hranice tedy táhli s králem pouze dobrovolníci, zlákaní vidinou kořisti, námezní hrdlořezové, kteří se najdou v každém národě. Proslavili české jméno v cizině. Byli v prvních řadách vojska císaře Jindřicha IV., které roku 1084 dobýlo Řím. Pomohli císaři Fridrichu Barbarosovi roku 1158 dobít Milán. Na přelomu 12. a 13. století pomáhali všem svářícím se uchazečům o německý trům. Ale většina českého lidu se válek neúčastnila. Libovala si doma v míru. A vyprávěla si pověsti a legendy, ve kterých nebylo mnoho místa pro boje. Mezi pověstmi, které se zachovaly z pohanských časů, je jediná, která vypráví o válce. Češivní bojovali obraný boj a zvítězili, až když nepřítel došel do středu země přes sídelní hrad knížete. Je to pověst o lidské válce a o bitvě na Tursku. Nejoblíbenější český světec je svatý Václav. Ostatní evropské národy mají také svaté panovníky, ale to jsou mocní bojovníci a šiřitelé křesťanství mečem. Václav je vzdělaný křesťan. Žil v desátém století a byl výjimkou mezi evropskými panovníky, protože uměl číst a psát. Vyznal se v latinské i ve slovanské liturgii. Byl statečným hlasatelem nenásilí. Když ho sousední kníže napadl, nabídl mu Václav, podle legendy, osobní souboj, aby vojáci obou stran nemuseli pro knížecí spor umírat. Útočník měl při tomto souboji andělské vidění. Seskočil z koně a pokořil se před Václavem. Ten mu řekl jenom, bratře, jdi domů, mého nechej, měj na svém dosti. Staří Čechové si s oblibou vyprávěli právě takovéto legendy. To je dokladem jejich míru milovnosti a tolerance. Děvoké knížecí družiny vraždící slavníkovce či vršovce nebo krutí žoldnéři v cizích zemích nemohou tento obraz rozbít. Do své země bez boje přišli, bez boje do ní pozvali Němce. Dobře vycházeli nejen s nimi, ale i s ostatními národy a skupinami. Po větší část dějin to platilo i pro české židy. Pražská židovská komunita byla od počátku početná a vynikala svou kulturou. I když v Čechách také docházelo k pronásledování Židů a ke krvavým pogromům, přece bylo pronásledování asi relativně řidší a mírnější oproti jiným zemím. Proto je Pražská staronová synagoga nejstarší synagogou v Evropě. Ostatní starší a stejně staré byly zničeny. Pražská zůstala. Do Čech došli misionáři ze západu i z východu. Obě liturgie tu nějaký čas žili spolu. Kníže Václav znal obě. Když zvítězila římská liturgie, přežívala slovanská ještě v sázavském klášteře svatého Prokopa. Dokonce i po velkém schizmatu. Karel IV. pak v Praze slovanskou liturgii obnovil a povolal slovanské mnichy do nového kláštera v Emauzích tak v Čechách, které byly pevnou součástí západní církve, současně žilo povědomí o tom, že i východní církev je pravá. Z toho snad pramení jednání husitů s východní církví, kde žádali o uznání, když jim je západní církev upírala. Jednání byla nadějná, ukončil je však pád cařihradu. Že v husitské době byli Čechy útočištěm různých pronásledovaných křesťanských skupin, to už jsme si vyprávili. Vedle anglických vyklefovců a německých přívrženců laického kalicha přišli i pikarti, odpůrci božství Kristova, kteří pocházeli snad z Pikardie. Po husické válce uznala českou náboženskou svobodu načas i římská církev, když bazilejskými kompaktáty povolila pro Čechy vedle přijímání pod jednou i přijímání pod obojí. V 16. století se stala zemí svobody Morava, kam se utíkal každý, kdo byl pronásledován pro své přesvědčení. Vzhledem k samostatnosti jednotlivých zemí koruny české mohla mít tehdy Morava ještě liberálnější zákony než tehdejší Čechy. Je srovnatelná s Amerikou, která se stala podobným útočištěm o století později. Na Moravu utíkali přívrženci švýcarského reformátora Cvingliho, němečtí novokřtěnci, odpůrci trojice. Většina z nich byla německého jazyka. Pro všechny se našlo místo. Všichni byli tolerováni, přestože panovníci byli katolíci z rodu Jagelonců a později Habsburku. Zemský sněm v Kutné hoře uzákonil už v roce 1485 mír mezi katolíky a stranou pod obojí v Čechách, dříve než se v ostatní Evropě vůbec objevila reformace a dříve než tam začaly náboženské války. Není divu, že v tomto tolerantním ovzduší kdy v Čechách a na Moravě žili vedle sebe různé národnosti i různé víry, vykvetl podivuhodný květ společné kultury Čechů, Němců i Židů. Říká se mu Magická Praha a myslí se přitom zvláště na dobu Rudolfa II., kdy byla Praha opět, jako v době Karla IV., hlavním městem Evropy.